Mateřská škola Sluníčko v Krupce se zapojila do projektu, který by měl poskytnout jejím malým svěřencům informace o přírodě. Učitelky by chtěly více děti vést a vychovávat k ekologickému cítění. My jsme se zapojili do mezinárodního programu pod názvem Ekoškola. Cílem tohoto programu je zapojit co nejvíce, hlavně děti, učitele a rodiče na tom, jak snižovat ekologický dopad školy a jejího okolí. K zapojení do projektu měla ředitelka spolu s kolegyněmi několik důvodů a cílů. Je to podpora dětí k přírodovědné gramotnosti, podpora jejich environmentálního vzdělávání a učení k úctě k životnímu prostředí. Mým úkolem je do celého programu zapojit děti a k získání titulu Ekoškola my musíme projít takovými tématy. Začali jsme vlastně v loňském roce tématem jídlo a nyní dokončujeme téma odpad. Nynější projekt do hloubky naplňuje záměry, které se zde začaly rýsovat už před 3 lety. V roce 2014 otevřela školka nově zahradu, zrekonstruovanou v přírodním stylu. Je to zahrada, která má 3800 metrů čtverečních a poskytuje vlastně dětem dostatek prostoru jak pohybu, tak experimentování. Děti vlastně na zahradě s paní učitelkami můžou vytvářet různé experimenty, jak s vodou, s kůrou, s jehličím. Dále děti mají svoje záhonky a tam pěstují zeleninu, ovoce, pečují obilinky, okvětiny. Děti vše mnohem lépe chápou díky různým pokusům. Teď jsme udělali třeba pokus, jak dlouho se rozkládá brambora, jak dlouho se rozkládá igelit. Děti mají pocit, že ten igelit, když je slabý, že se rozpadne za 2 dny a brambora bude se rozpadat rok. A až opravdu, když si to sami vyzkoušeli, zjistili, že je to vlastně naopak. Ty děti vlastně experimentují, musí bádat, proč to tak je nebo není. A to jim vlastně přináší tu největší zkušenost. A to si ty děti nejvíce zapamatují a mají vlastně ty poznatky na celý život. Řekněte mi, co je tady třeba na té otázce, co jsme tady plnili? To je věc, co jsme zjišťovali. Kupuju větší nákup a nebo malé. To je odpad. Díky pokusům a celému projektu jsou děti už v tak raném věku schopny začít ekoproblematiku chápat a naučit se i větší samostatnosti. To, že vlastně těm dětem nepředáváme hotové poznatky, které jim připraví paní učitelka a řekne, udělej to takhle nebo takhle, ty děti sami aktivně plánují, mají možnost rozhodnout o tom, co budou dělat, z jakého materiálu, tak to je právě nejvíc baví. To je právě ta aktivita, oni jsou zvídavé a baví je to, že si to můžou sami vybrat a pak si to i vyhodnocovat. Mateřská škola Sluníčko z Krupky by se mohla po splnění podmínek projektu pyšnit titulem Ekoškola, který udělují Ministerstvo školství a Ministerstvo životního prostředí. Prestiž může přispět k tomu, že děti získají nejen základy dobrého vztahu k přírodě a zdravějšímu způsobu života, ale i větší zájem. Svým zaujetím mohou pak ovlivnit své okolí, své rodiče a tím i další generace.